Trikolora byla po celou dobu té krize skutečně jedinou autentickou opozicí, která hájila a hájí svobodu, odmítala nastolení lockdownů, nouzových stavů a celé covidové diktatury, zavírání škol, firem i zdravých lidí. Namísto nemocných, namísto toho, aby jsme se starali o ty, kteří pomoc potřebovali, jsme likvidovali ty, kteří žádnou pomoc nepotřebovali a nikdy oni nežádali. Naši důvěru proto tato vláda nemá a neměla. A při hlasování, které vyvolali jiní, ji nepodpoříme. Na rozdíl však od opozice se rozhodnutí prezidenta republiky, pokud by nedůvěra byla vyslovena, nebojíme. Protože buď dovládne vláda v demisi, myslím si, že nic horšího, než co je teď, už asi nelze.